Takže, jak můžete vidět, naše vozítko se celkem už rozjíždí, řekněme, už je to celkem mobilní základna, abych to řekl jednoduše. Vypadá to fakt dobře, jsem pyšnej na to, jak jsem to postavil. Dámy a pánové, vítám vás zpátky ve hře Teratech a já vím, že posledně vyšlo video strašně dávno a že prostě jsem v této hře dlouho nebyl a mám k tomu velmi jednoduché vysvětlení, jo, ukážu vám za chvilku proč. V podstatě, jak asi víte, tak z minule, když jsme hráli Teratech, tak jsem našel takovou základnu a neměl jsem vůbec žádný materiál na to, abych prostě ji obsadil a tak jsem řekl, že budu farmit. A já jsem si to tak divně uložil a ona ta hra je asi úplně stupidní, protože teď tady momentálně mám, myslím, tady mám, někde to mám, tady Acquire Rival Base, potom Charlie Watchtower, což jsou dvě basky, takže už mám dvě další basky k tomu, abych je obsadil. Což mi v podstatě dává zdarma věci, které bych takhle brzo v té hře ještě neměl mít. A tady vlevo ode mě, no prostě přede mnou, můžete vidět tohle, co jsem právě našel, já jsem si už připravoval to video a našel jsem tuhle věc. Co to sakra je? Proč mi ta hra dává takhle prostě dobrý základny, jako já si, víte co, jako vy se asi říkáte, proč se asi stěžuju, když to jsou prostě materiály zadarmo, to je, tato základna musí stát minimálně tak 300 000 blockpaxů. No, tak to je z toho důvodu, že já prostě chci, aby ta hra dávala smysl. Chápete? Já nechci, abych prostě hned na začátku získal takovouhle základnu a měl všechno, co potřebuju k tomu, abych si hned postavil prostě úplně našlapaný stroj. Jo, to já nechci. Jo, takže já si tu, co já momentálně chci udělat, tak já si chci přendat tuhle základnu pěkně do basky. Chci si ji rozebrat. A díly, které v ní jsou užitečné, tak ty si dám do svého stroje, ale nebudu si v ní nic kraftit, protože jak můžete vidět, tak tahle bejska je určená k tomu, abyste kraftili. Takže počkej, já se tady takhle pěkně. Kde jsou baterky? Baterky jsou nabitý, takže ty si vemu, já akorát se musím podívat, jestli to mám uložený, jo. Takže já si z toho vyndám baterky, ale doufám, že to půjde tak, abych to nerozebral. Počkat, takže tady je baterka. Dobrý. Jedna baterka je pryč. Takže měl bych to asi zandat nějak, aby to vypadalo nějak smysluplně. Ono je to otočený, no tak. Další baterky vidím tady. Nebo víte co, já na to kašlu. Já to prostě rozeberu, takhle. Ah, shit, mně to mi nedošlo, že tady bude strašně moc materiálu. No, to je dobrý. No vidíte, dámy a pánové, přesně z tohohle důvodu jsem prostě dlouho nehrál, protože ta hra je trošku porouchaná. Doufám, že mi to dovolí už si prostě pěkně zahrát, protože si opravdu chci zahrát Teratech. Dobře, myslím, že tyhle ty sila by měly stačit na to. Jo, to bude stačit. Vidíte, jak obrovskou mám kapacitu toho vozidla, to je prostě až neskutečný. A to mám jenom 4 kolečka, ale to všechno unese. Tak tohle nám vydělá asi dostatečný množství peněz na to, abychom něco podnikli. Jinak dámy a pánové, nevím, jestli to bude poznat z mýho hlasu, ale já jak si mám menší problém. Mám těžkou rýmu a vůbec nevím, co s tím mám dělat. Jako kdybych měl alergii nebo co, no samozřejmě mám alergii, ale je to otravný. Ale pokud to bude slyšet v mém hlase, tak se omlouvám, nemůžu s tím moc dělat. Je to otravný, no, hlavně teď v létě, když všechno kvete. Takže já se podívám, jo, tady máme naši bejsku a strašně se to laguje, protože mám tolik věcí. Tady tenhle ten magnet si vemu sebou. Tak. Skvěle, vydáme se tedy na cestu. Doufám, že nepotkáme nějakýho hováda, který mě... Jo, jasně, že už tady jsou tři, ukažili seš. Oh, oni se chcou zabít navzájem, což je pozitivum. Jo. To je zajímavý, že ten malej to vyhraje asi. No, tak nic. Jo, on se nemůže hýbat, takže já ho můžu dodělat. Jo, já ho dodělám. To je hovaďák, já ho dodělám úplně jednoduše. Tak pojď. Mě ho je náhodou celkem líto.
Nice. Myslím, že my vlastně máme tu černou díru, ne? Ještě z minulého dílu. Jo, my máme černou díru, nádhera, takže my si to můžeme všechno dát rovnou do inventáře. Já si sundám ten, tenhle. A můžeme rovnou se vydat na cestu. A zezadu se na mě něco plíží, zprve zezadu, aha, to je jenom tenhle ten malinký, jak vidíte na mém kurzoru. Nádhera. To je dobře, že mě teď nic nechce zabít, protože když jsem se snažil tady jezdit kolem, předtím, než jsem začal natáčet, tak fakt mě všechno chce zabít a já nemám štíty, takže by mě to pravděpodobně opravdu zabít. Ale no tak, můžeš mě nechat na pokoji, prosím, nech mě na pokoji. Projedeme to tím lesem, nebo ne? Jeď, pro boha, jeď! No, tak to jsem v hajzlu. To jsem tak těžce v hajzlu, tohle. A dobrý, oni začali útočit sami na sebe, to jsou kreténi. Mě to zachránilo, přišel jsem o jeden kolektor. To je všechno, nice. Já mám takový štěstí, že to není možný. Ale ne. Ale dej mi pokoj. Pauzu, ať mi dají všichni pokoj, já nemám štíty, já nemám nic, nemůžu nic zabít. Ten crafty business udělám hned, akorát si musím prodat všechny tyhle věci. Protože tohle bude hodně peněz, momentálně máme jenom 3000 block bucksů, no ne celý 4000. Akorát co musím udělat? Já se musím tady udělat nějaký. Jo, tohle prostě smažu úplně, takhle to nepůjde. Dobře, takže začneme od znova. Máme větší delivery kanon, to nevím, jestli máme, ale máme to, takže to je dobrý. Potom máme conveyor. Tak, dáme si sem. Je tady velká rafinerie? Je. Takhle? Ne, naopak. Takhle? A teď sem dáme konvejor a musíme to propojit tak, že tady bude filtr. Tak. A na to napojíme další konvejor a ten půjde takhle. Tak. A otočím to. Dobrý. Takže teď, pokud vím, tak sem dám refined chunks, protože ty neprojdou rafinerii. A sem dám několik receiverů, tak by se to tam pěkně naládovalo. Jeden problém, možná bude problém, že ono to možná nebude stíhat všechny ty chunky tam dávat, takže já nevím úplně, jestli bych tam měl dát trošku delší tu, ne? Delší náběh, asi jo. Já to jenom trošku prodloužím v případě, že by to nefungovalo. Nebo si máme víc jak jeden filtr? Máme 4 filtry, no tak to je skvělý, tak si můžeme udělat dvojitou filtraci. Tak, tady uděláme to stejný. Tak, nádhera. A se můžeme rovnou už dát ty receivery. Tak. Skvěle. On tam bugnul nějak divně. Víc těch receiverů nemáme, ale máme pacemaker z té basky. Což jestli nevíte, co je pacemaker. Pacemaker v podstatě co dělá, že můžete, normálně vám jede pás takhle rychle, jo, podívejte. Jo, jede takhle rychle. A když zapnu pacemaker turbo, tak podívejte. Úplně našlapaný, takže tohle se strašně hodí a to se prodá za kolik? 27 blockboxů. Takže já to tady zkusím všechno rozprodat a vydám se v nějakým malinkým vozítku na cestu za tím crafty businessem. Dobře. Tady jenom zaparkuju nějak. Tak. Co si děláš srandu? Já to tam musím nějak chytře zaparkovat, aby to mohlo všechno sbírat. A já jsem zapomněl na to ovládání. Shit. Co je? A jo, takže ono to nestíhá, takže tam musíme dát ještě víc filtrů. Ne. Dobrý, takže by to mělo počkej, já jsem vlastně idiot, protože já to můžu přece připojit takhle, tak počkej, tohle smažu, tak. To teď bude trošku pomalé.
Já vím, že se to teď sekne, akorát já musím tady udělat takovou věcičku. Tak. Aby to jelo dvojnásobnou rychlostí. Vidíte? To bude rychlejší. Tak. Nádhera. A funguje to perfektně. Takže já si tady jenom udělám rychlé vozítko. Control block si tady uděláme tohle. Tak. Uděláme si tady. To bude úplně něco základního, jenom tak, abych se tam rychle dostal. Takhle. Tak, tak. Takže, kde máme ten crafty business? Já to nevidím. Tady někde by měl být. Myslím, že ho vidím tamhle tam. Jo, to je on. Nádhera. Jeh, tahle hra je tak tu prdele, už mě něco chce zabít tady. Jo, dobrý, nic tady není kromě tohle. Musím to mám hnout. Dobře. Crafty Mike zase. Vítám tě. Dobře, takže si tady přendáme tohle sem. Jo, to bude crafty tohle. Tohle bude crafting. Mělo se to přendá do toho sila. Že? Skvěle. Jo, tohle je tutoriál, ale my už vlastně víme, co to silo je. Silo je v podstatě, pokud nevíte, co je silo, tak to je obrovský, to je prostě na uskladňování věcí. Ale vejde se do toho strašně moc. Jo, tak to už vím, co je tohle. V podstatě tenhle tutoriál je o tom, že tady, jak máte ty trading basky tady, prostě jak se všude objevujou na mapě, jak se tam můžeme kupovat věci, tak v podstatě je o to, že oni jsou předražený a prostě a jednoduše si ty věci můžete craftit sami, což já nebudu zatím dělat, protože já mám tu basku, že jo, takže to bych si rovnou mohl prostě exploitovat a to já prostě nechci. Tak, a teď si můžeme vyrobit blok. Perfektní. Nádhera, takže máme blok navíc, ten si můžu rovnou připojit sem. Samozřejmě. Nezahodím žádný blok, i když má cenu tak půl blok baxu. Mission complete, dobře, takže já si tohle smažu rovnou. Ne, takhle ne. Tak, nádhera, takže máme další crafty business hotovej, což je perfektní, protože se můžu vrátit ke svý base a doprodat tam všechny věci. Vidím, že tenhle ten pan Salmon mě nechce zabít, což je perfektní. Tak, už se to prodalo, ještě ne, jak se to neprodalo? On to tam nedostáhne, nebo co? Tak. Jo, já už vím proč, protože ty sila to nemůžou prodávat, to musíte sundat manuálně. Jo, jistě. Tak. A všechno si to prodáme a potřebuju jednu věc, co je podle mě úkol na dnešní epizodu, jako co musím prostě stihnout, tak je získat další outpost, další base, já to prostě nechápu. To už nechápu. Co je můj dnešní úkol, tak musíme sehnat bezdrátovou nabíječku, protože nám extrémně ulehčí práce. V podstatě teď jak to musíme dělat, je, že my musíme přijet k tomuhle, vyndat všechny baterky z našeho stroje a potom je nandat na tu nabíječku a potom zase je nandat zpátky. Což je neefektivní a je to stupidní a je to prostě blbý. Potřebujeme Great 3, což je dobrý. To je špatný, protože máme great jedničku, ne? Dvojku. Tak můžeme nafarmit nějaký ty XPčka ještě. Počkej, tohle je 450, 450, 450, potřebujeme. Potřebujeme skoro 3000. Shit, bude pěkný tohle. Tak jako upřímně Great 3 GSO, teda ne GSO, Geocorp není zrovna vtipný, no, to je docela dost práce. Mohli bychom udělat crafty business, to já teď nechci. Zkusíme tohle, podíváme se, co tam mají za věci, jestli tam nebudou mít něco úplně brutálního. Jako já fakt nevím, jak to mám nabít, ale to je ten problém. Já bych to velmi rád nabil, jenže já prostě na to nemám ty materiály, chápete? Mohl bych tam
dát... Ne, to nepůjde. Mám 13 dalších baterek. To je dobrý. To je dobré, toto. Kam je mám jako dát? Já nemám, oni se mi tam nevejdou. Ještě 6 cech mi tam vejde. Ale nevím kam. No tak to zatím necháme takhle, můžu se když tak zandat ještě sem, takhle po straně. Po 4. Tak. Zkusíme si sem dát nějaký solární panely, třeba to půjde. Zahodím to, nepotřebuju. Tak, no. A potřebujeme akorát, víte co, ten problém je, že já nemám jak tu věc zakotvit. Jo, že ono mi to nefunguje, to kotvení. Mohl bych to zkusit jako zakotvit nějak chytře. Ale to asi nepůjde. Asi nepůjde toto. Ukaž to. Tady to nejde zakotvit. Nice! Takže si pěkně nabíjíme naše vozítko a já zatím půjdu se podívat. Já se tam můžu vlastně ještě nadat víc baterek, že? Aby to mělo nějakou tu kapacitu. Ještě dvě se mi tam vejdou. No to neudělám moc rozdíl upřímně. Tak to nic. Dobře, kde máme ten hostile outpost? Já se chci jenom podívat, abych se nevrhnul do bitvy, kterou nezvládnu. Protože tohle vozítko si můžu dovolit ztratit, ale tamto... Co to je? Nějaký tank? Ale ne, no už tady jsou animáci všude, já to projdu tady kolem tohohle míru milovního. Salmona, ten mi nic neudělá. Hodnej salmon, hodnej losos, nic mi neudělal. Hodnej. Dobře, vidím, že tam mají nabíječku. Oni tam mají nabíječku, dámy a pánové, přesně tohle musíme udělat. Přesně tohle jsem potřeboval, dobře, takže co tady máme? To je nabíjecí bejska jenom. Co v tom je? Se skolám tady za kamení? On na mě ani nedostřel, on je slabý. Ono. No tak to máme úplně, to máme na dosah ruky. Oh. Přesně takovouhle bejsku potřebuju, dámy a pánové, přesně tohle potřebuju. Dobře, takže já si dojedu zpátky pro můj stroj a uděláme to. Myslím, že by to šlo. Myslím, že to zvládnem. Protože ta bejska není zas tak velká, nemá nějakou ultra našlapanou obranu, jenom se bojím těhletě. Že ty mají hodně zbraní. A ona mě proč na mě neútočí? On přede mnou utíká, když má větší vozítko, já nemám ani zbraní. Proč přede mnou utíká, to proč si nechápu. Dobře, je to nabitý nebo ne? Už je to nabitý skoro. To je dobrý teda. Tak to je dobrý, zakotvení teda je efektivní zdroj energie. Můžu se sem ještě nandat možná nějaký ty opravátorský bubliny. Jsem se tam dal opravátorskou bublinku. Pěkně. Nádhera, se mi to zatím opraví a já se můžu rovnou vydat na cestu, myslím. Takže, jak můžete vidět, naše vozítko se celkem už rozjíždí, řekněme, už je to celkem mobilní základna, abych to řekl jednoduše. Vypadá to fakt dobře, jsem pyšnej na to, jak jsem to postavil. Ten podvozek vypadá jako, že dává smysl, jako že to je něco, co by opravdu v reálu mohlo jezdit. Ne jako třeba tohleto, to prostě nikdy se nerozjede, že to má 2 cm kolečka. Nebudu na ně útočit, protože na mě neútočí. Ale možná tomu chybí trošku palebný síly, to je jediný, čeho bych se mohl trošku tak obávat. Ale... To můžeme jednoduše dodat. Když vlastně ani moc ne. Moc palebný síly nemáme na skladě. Teda. Auky, tak to bude špatné. Nemám palebnou sílu, dámy a pánové, to je můj hlavní problém. Kromě té energie. Ale energie bude za chvilku vyspravená, pokud teda nezničíme tu bejsku. To já nenávidím, nebo já si to uložím pro jistotu. Počkejte. Ne. Save. Add new save, takhle. A dáme let's play. Kolikáta je to epizoda? Já tam prostě 6, jo. Neměl jsem to měnit to jméno. Tak.
Dobře, je, jsou zaměřený kanony na to? Jo, vypadá to, že jsou. Jo. Se stoupnu sem, ať mě to netrefí, ale já trefím tam tu věc, takže dobrý. Kolik energie to má? Dobrý. Zničený. Nice, máme za to ještě odměnu. A už mě to nabíjí, vidíte, dámy a pánové. To je úžasná bejska tohle. Vidíte to? Kolik baterek. Ale ne, je tady bugina nějaká, co mi chce zabít. Má pěkný kola, nechci zničit. Pěkný vozidlo. Pěkné. Zase to rovnou tady položím, ať seberu všechny ty věci za mě. Tak, pěkně to tady vysajeme. Tak. Tak, podíváme se na to tedy. Tady máme jednu baterku navíc, to si můžeme nandat někam. Tak, to si děláte ze mě srandu. To si ze mě děláte srandu. A tohle můžu ještě vylepšit, protože když se na to podíváte, tak tady jsou receivery na té straně tak, abyste k tomu mohli bezpečně přijet a prostě dát tam všechny svoje materiály. Takže já co můžu udělat je, že já v podstatě přendám všechny tyhle receivery pryč a dám tam místo toho konvejory, který budu rozjet... No, uděláme to, já vám to prostě ukážu, jak to udělám. A má to i kabinku, což je perfektní. Dobře, takže... Jo, aha. Quick Relay Station V1. Máme to tady uložený, takže to můžu poslat do... inventáře. Vím, že to je nabitý, ale ono to stejně bude hned nabitý, takže pojď. Tak, nádhera. No tak to teda je perfektní tohle. To mám fakt radost, že jsem se do toho pustil, protože... protože teď jsme získali bezdrátovou nabíječku, což je úplně perfektní pro nás. Jako fakt tohle vám to může připadat jako blbost, ale tohle je opravdu, tohle je revoluční teda pro naše vozidlo momentálně. Protože můžeme jenom přijet domů a za půl minuty jsme plně nabití, což je perfektní. Doteď jsme neměli žádný zdroj energie ani. Skvěle. Tyjo, to vypadá tak dobře to vozidlo, to není možný. Já nevím jak to, že se mi to tak povedlo. to je dobrý tohle. Tady rovnou zvolím nějakou tu... nějaký úkol. Máme tady chuligány, takže to vyzkoušíme naše vylepšený vozítko hned, jak si ho nabiju. Pěkně. Uděláme vylepšení, dámy a pánové. Mám v plánu, že uděláme vylepšení, hlavně, že si přidáme další štíty a takové věci, takže se do toho rovnou pustíme. Akorát tohle to smažu. Sorry, bejsko, zabral jsi mi celkem dlouho, než jsem tě vytvořil a taky mi zabereš půl sekundy, než tě zničím, takže pohodě. Tak, sem dám baterku. Zajímavé. Tak to, že to nejsou žádný baterky. Mám na to všechno? Jo, dobrý. Takže položíme to někam sem. Hle, ať na to pěkně dosáhnu. Krása. I když měl bych to dát víc jakoby sem. Podívejte. Blíž k těm. Dronům. Skvěle. Takže už mi to nabíjí moje vozidlo. Ale tohle odstraníme. Doufám, že to nebude stát v cestě ta bejska, aby se to jo, bude stát v cestě, co? Jasně, to je menší problém, protože... Dobře, tak máme vlastně jednu navíc, ne? Tady dáme jednu navíc, takhle. Tak, a teď můžeme rovnou začít pracovat na tom, na té rafinérii. Našlapaný. Dobře, takže... V každém tomhle bude, můžou být takhle vedle sebe. Nemůžou, do hajzlu. To je problém, dámy a pánové, to je problém. To musím uznat, že je menší problém tohle. Protože teď, když, no počkat, možná když jsem dám filtr,
Když to. Ukáž nějaký. Tak, já jsem tam refined. Ne, to nefunguje. Takže já to musím udělat trošku jinak. Přece jen. Takže nejdřív sem dáme takhle konvejory. A musíme si tam dát někam ty rafinerie, ale hodně blízko. A kolik máme rafinerií? 4, perfektní. Máme tady ten blok, což musím odstranit, takhle. Takže. To není dost... No to není dost vysoko nad zemí, to je ten problém menší. Takhle bych to mohl dát. Jo, dobrý. A teď si sem dáme všechny ty rafinerie. A naopak, jinak jinak to musím dát. Takhle. A uděláme to na všech. Ale ne, to je problém menší, protože co s těma nerafinovanýma? Ale vlastně to můžeme teoreticky udělat takhle. Tady dáme ty dvě rafinerie. Stačí dvě, já se budu stačit. A... No pak. Tak. A teď si sem dáme... filtry. Takhle ne. Tak. Sem to dáme podobně. Takhle, rafinovaný všechno jenom. Tak. A teď... dáme takhle pěkně. Tak. To by mělo stačit, jako upřímně. Tak, no, to je dobrý teda. Ještě bych tam mohl dát jeden filtr navíc, aby to bylo rychlejší, ale to asi moc vliv mít nebude. To asi fakt moc nebude. No, můžeme to zkusit. Takhle. Takhle. Rafinovaný. Dobře, dámy a pánové, momentálně co dělám, tak já se snažím postavit. Já se snažím postavit takovou bejsku, abych do ní zajel a ono to... Chápete, co myslím? Počkejte, já vám to ukážu, jestli to nechápete. On je taky trošku složitý. Já se v podstatě snažím prostě postavit bejsku, do který to vozidlo zajede a on to začne sbírat ty věci z toho. Takže počká, já to zkusím, jestli se tam vejdu. Jo, ale ono to asi moc fungovat nebude, protože... No, bude to fungovat, ale... A to nemá smysl. To stačí prostě udělat takhle. Tak. A sem dáme... A sem dáme jeden velký receiver. Tak, a sem dáme druhý. A potom sem si zandáme prostě malý receivery. Různě, po cestě. Tak. Tak. A teď, když budu na sobě mít nějaký věci, tak teoreticky, když tam zajedu, tak jedna strana by se měla... Jo, dobrý. Takže jo, jsem plně nabitej a mohl bych zkusit ještě vyřídit rychle ten úkol Hooligans, protože už to mám na nějakých 29 minutách a pak nechci, aby to bylo nějak 40 minut dlouhý nebo něco na ten způsob. Takže jo, pustím se rovnou do toho, akorát ještě tady udělám tohle. Ještě se podívám, co tady je za kvistíky a za nový bloky v té trading basece. Tak. Tak. Nějaký zbraně, to je hlavní. Zbraně jsou pro mě momentálně úplně to hlavní. Tady máme další nabíječku, jenže tu si nemůžu koupit zatím. Dobře, tak já se rovnou pustím teda na ty chuligány, nebo jak se to jmenuje. Akorát potřebuju hlavně tady opravátor. A štít. Teď už když máme dostatečnou kapacitu energetickou, tak to nebude problém. Tak, pozbíráme tyhle krystaly po cestě, oni dorostou stejně.
Tak. Skvěle, jak daleko je to? 380 metrů. Nevím, ale přijde mi, nevím proč, ale prostě mi přijde, že... Aha, něco na mě útočí, skvěle. Ukaž, kde seš? Jo, ty na mě útočíš, no tak to bych nedělal, kamaráde, to bych nedělal. To bych nedělal. Už nemáš kolo jedno. A já jsem pořád v podstatě plně nabitej. To je kretén. Proč na mě útočí, když nemá šanci? Nebudu se vyjadrovat. Tak. Ten měsíc je ultra velký, nevím proč je tak velký. Fakt je podezřele velký. To je ono, to je všechno, hooligans. To je opravdu všechno, jenom jeden? Až byl jenom jeden. Invaze. Oh, invaze, to je hustý. No a dobře, dámy a pánové, když tady už je invaze, tak já to dokončím tu epizodu, zkusíme to z příští epizodě, co se stane. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, hoďte ten like a pokud jste nový a chcete vidět víc tvorby třeba z Terataku, Minecraftu nebo nějaký ty tutoriály, třeba Destiny ještě, tak dejte ten subscribe a jo, uvidíme se příště, mějte se.